Good evening, everyone. Dobrý večer vám všem. I'm stunned to see so many of you. Jsem velmi potěšen, že vidím tady tolik lidí. And I'm particularly glad to see so many young people here tonight. Obzvlášť mě těší, kolik tady vidím mladých lidí. You come from a great country. You live in a great country. Přišli jste z úžasné země, žijete v nádherné zemi. You live in a country of deep religious significance. Žijete v zemi, která má velice důležitou náboženskou tradici a význam. Your heritage is phenomenal. Máte fenomenální křesťanské dědictví. And so this topic might be somewhat strange. I když tohle téma může vypadat trošku zvláštní, We are going to, over the next few evenings, look at the creation-evolution debate. čím se budeme zabývat několik večerů, je právě ta diskuze mezi stvořením a evolucí. For many people, the debate is over. Pro mnoho lidí se zdá, že tahle diskuze už je překonaná, Science has won, že je všechno vyřešené, věda to vyřešila and there's nothing to debate. a není o čem diskutovat. In actual fact, I don't believe in debate, Ve skutečnosti já příliš nevěřím na diskuze. because debate means there's a winner and there's a loser. Diskuze znamená, že je tady vítěz a ten, kdo prohraje. But truth is not debatable. Ale nám jde o pravdu a pravda není otázkou diskuze. It stands by itself, irrespective of what people think. A pravda tady stojí a nezáleží na tom, co si o ní lidé myslí. And if you came here to be convinced that another paradigm is correct, A když budete během těchto večerů přesvědčeni a dojdete k závěru, že ty určité pravdy, které tu budou představeny, platí, you probably came with the wrong idea. a pokud jste měli jiné představy, pak zjistíte, že některé z nich musíte korigovat. I cannot prove God with science. Já samozřejmě nemohu dokázat Boha vědou, And I cannot prove the absence of God with science either. ale také nemohu dokázat nepřítomnost Boha pomocí vědy. So don't think that I will present evidence that there is a God. Neočekávejte, že vám budu ukazovat a prezentovat určité důkazy, že existuje Bůh. I'm merely coming to present another point of view. Chci vám představit možná jiný pohled, než jste viděli dosud. And why is it essential that I do that? A proč je podstatné, že to udělám? Because in today's society, you don't hear this side of the A story. podstatné je, že v dnešní společnosti často neslyšíte názory, které tady uslyšíte, a je fér, abyste je mohli porovnat s tím, co jste se třeba učili ve škole. And that's not fair, and neither is it scientific. A dávat jednostranný pohled není ani férové, ani vědecké. The law says you must be trained in evolution alone. Velmi často slyšíme, že vlastně musíme pouze věřit v evoluci. So the law has made an outlaw of God. A tímhle způsobem vlastně se v řadě zemí snaží vytěsnit Boha. So isn't it fair that there are outlaws who say, come and listen? Je to fér, že jsou zákony, které vám říkají, že můžete poslouchat, nebo naopak, že některá názory slyšet nesmíte. Now I'd like to remind you that these lectures build one on top of the other. A chci vám říct, že bude výhodné, když budete sledovat ty lekce, protože jedna bude navazovat na druhou a budete mít pak celkový obraz. And you might have more questions than answers after the first one. A klidně se může stát, že budete mít po těch přednáškách víc otázek než odpovědí. So let's look at our little planet. Podívejme se. We're going to look at our little planet. Podíváme se na naši planetu. And for those of you with binoculars, that's Czech. Tady bude česká verze, tady anglická. And this is English.
an insignificant little planet. Vypadá to jako nedůležitá malá planeta. In an insignificant solar system. A jako nevýznamný solární planetární systém. In an insignificant galaxy. A nedůležitá galaxie. Floating somewhere in the midst of this universe. Která pluje někde tímto vesmírem. The Bible says he hung the earth on nothing. Bible říká, on zavěsil zemi na ničem. Science says it's being held in place by gravity. Věda říká, ona na svém místě je díky silám gravitace. We can measure gravity. Ano, my můžeme měřit gravitaci. We can measure its strength. Můžeme měřit síly. We can have all these fancy measurements. Můžeme mít řadu velice sofistikovaných měření. But what is gravity? Ale co je gravitace? It's a force. Co vlastně znamená? Rozumíme jí? What's it consist of? Na čem závisí? Co je její podstatou? No one knows. Nikdo to dosud neví. Consists of nothing. Vlastně je založena na ničem. So there's not much difference between science and religion there. Jaký je tedy rozdíl v pozici náboženství a vědy, co se týká gravitace? So is science and religion in conflict? Byl zde určitý konflikt mezi vědou a náboženstvím. The Bible says in Isaiah chapter 40 verse 22. Tady vidíme text z knihy proroka Izajáše 40. kapitoly. Go ahead, read it. Který říká, ten, který sídlí nad obzorem země, již obyvatele jsou jako kobylky, ten, který nebesa jako závoj roztahuje a napíná, je jako stan k obývání. Isn't that nice? We're just grasshoppers. Není to zajímavé? Jsme nazýváni kobylky. And when you look out there into space, they call this nebula the eye of God. Tato zvláštní mlhovina je nazývána Boží oko. But they say there is no God. Ale přesto často slyšíme, Bůh vlastně není. Let's have a look a little closer. Podívejme se na to trochu blíže. As we go into this magnificent nebula, Jdeme k této zvláštní mlhovině. we see this swirling gas cloud. Vidíme tady vlastně ty oblaky plynů, které tu velkou hvězdu obklopují. And beyond it stretches another vast universe. A okolo je ten ohromný, úžasný vesmír. And these gas clouds are supposed to be the place where stars are born. A tyhle ty oblaky plynů jsou místo, kde se předpokládá, že se vlastně rodí hvězdy. And where did all this matter come from? A kde se tahle hmota objevila, odkud přišla? Well, the first law of thermodynamics První termodynamický zákon říká, says that it can neither be created nor destroyed. že hmota nemůže být ani vytvořena, ani zničena. So all the energy that is out there, Veškerá energie, která tady je, according to that law, is finite, fixed. je konečná, přesně fixovaná. Nothing can be added, My nemůžeme nic přidat, nothing can be taken away, nic nemůžeme odebrat, so it must always have been there. a proto to tam vždycky musela být. Science can study it, Věda se těmito záležitostmi může zabývat, but they can't tell you where it came from. ale nemůže říct, odkud přišla. It really looks like an eye, even from the side. A skutečně ta oblast je to ze souhvězdí Oriona, vypadá jako Boží oko. So where does everything come from? A odkud se to tedy vzalo? What does the Bible say? Co k tomu říká Bible? The Bible says he spoke and it stood fast. A Bible říká, on řekl a stalo se, přivedl to slovem k existenci. Let's look at this one star, Betelgeuse. Podívejme se na jednu zajímavou hvězdu. That's the size of the star. Tady máme velikost té hvězdy na té první úsečce. Now,
the whole Earth plus its orbit is only that size. Zatímco vlastně orbit Země je podstatně menší, jak vidíte na tom druhém řádku. Even if you increased our sun to the orbit of Jupiter, it would still be smaller. Kdybychom i rozšířili orbit Slunce až k Jupiteru, stále by to bylo menší. So we really live in a small solar system. Čili jinými slovy, my žijeme vlastně ve velice malém solárním systému. And where do we come from? A jak se tady vzal, kde se to objevilo? Where does this Earth come from? Jak se vlastně tady narodila Země? Well, the astrophysicists tell us that there was a lot of floating debris. Astrofyzici předpokládají, že vesmírem putovalo vlastně spousta částic. 4.5 million years ago, Odehrálo se to před vlastně miliardami let. that this collided and eventually formed the Earth. A nakonec vlastně došlo k vytvoření planet a také k vytvoření Země, Which we call home. kterou my nazýváme naším domovem. And where did it all come from? Kde se to tady všechno vzalo? From a big bang. Dnes slyšíme, že vlastně je to důsledek velkého třesku. Remember the first law of thermodynamics? Vzpomeňme ale na první zákon termodynamiky. Nothing can be created, Žádnou hmotu nemůžeme vytvořit, nothing can be lost. a žádnou hmotu nemůžeme zničit. So everything that we see must have been there from the beginning. Čili všechno to, co vidíme, zde muselo být od počátku. Well, how do we know there was a big bang? Jak to víme, že byl velký třesk? Well, because if we look out into space, we see something called red shift. Když se díváme do vesmíru, do prostoru, nacházíme tam něco, co nazýváme rudý posun. But please remember, we're looking far out into space. Když hledíme tedy do velikých dálek vesmíru. Now, why is it red? Why does it appear that the galaxies are red shifted? Proč se galaxie vzdálené od nás jeví, jako kdyby měly ten rudý posun? Because in the wavelength that we have in light, Protože ve vlnových délkách světla, if the wavelength is stretched, když bychom tu vlnovou délku vlastně napínali, because the protahovali, object is moving away from us, díky Dopplerovu efektu, kdy ten objekt se od nás vzdaluje, then the wave is longer pak vlnová délka se prodlužuje and it appears red. a díky tomu máme rudý posun. And if it were shorter wavelength, Jestliže naopak se vlnová délka zkracuje, coming towards us, když se ten objekt blíží k nám, it would be blue. byl by to vlastně modrý posun. The same happens with sound. To samé my známe zkušenost se zvukem. Now you must please do this. When an ambulance comes towards you, Máme zkušenost s tím, když ambulance, její siréna se k nám blíží, the sound is compressed. jakoby ten zvuk té sirény byl stlačován a má jinou frekvenci. So the sound wave is high. Máme vlastně, ta vlnová délka se zkracuje. When the ambulance moves away from me, A jak ovšem nás mine a od nás se vzdaluje, the wavelength is stretched. Vlnová délka toho zvuku, který slyšíme, se So the sound is low. prodlužuje a Dopplerův efekt nás informuje o vzdalování toho objektu. So it's Tak, přesně Please tak. translate. So science says, because it looks red, everything is moving away. Věda říká, že protože je pozorován rudý posun, všechny galaxie se podsunují od nás, vzdalují. Logically then, in the past, A protože v minulosti vlastně došlo k situaci, it must have been closer. Kdy všechny vlastně ty vesmírné objekty byly mnohem blíže. And if you take it to its ultimate conclusion, A když pak dojdeme k konečnému závěru, it was all concentrated in a spot. v nějakém čase musela být situace, kdy všechno bylo soustředěno v jediném bodě. Now please, this is science. Toto je věda. And everything was concentrated in that one spot. Všechno bylo koncentrováno v malém bodě. Now,
let's have a look at this text. Psalms 8, verse 3, 4, and 9. Summarize. Podívejme Just read se it to na další biblický text z 8. žalmu. Když vidím tvá nebesa, dílo tvých prstů, měsíce a hvězdy, které jsi umístil, co je člověk? Ptám se, že na něj pamatuješ, co je lidský tvor, že tě zajímá. Hospodine, Pane náš, jak vznešené máš jméno všude na zemi. So the Bible says God made this vast universe. Bible říká, že Bůh vytvořil tento úžasný, ohromný vesmír. Science says an explosion made it. Věda říká, je tady díky explozi, díky velkému třesku. Now, if you look at the stars through the Hubble telescope, Když se díváme na hvězdy a na mlhoviny přes Hubbleův teleskop, you see this magnificent cluster, the star cloud. vidíme vlastně ohromný soubor, klastr hvězd a hvězdokup ve vesmíru. So the matter is concentrated. Hmota je vlastně velice koncentrovaná ve vesmíru, když máme dostatečné zvětšení. And that could be a problem. A toto může být problém. The Bible says the following in Nehemiah 9, verse 6. Read it to them. Bible, další text říká, ty, Hospodine, jsi jediný, ty jsi učinil nebe, nebesa nebes, všechna jejich zástup, zemi i vše, co je na ní, moře i vše, co v nich. Sám všechno zachováváš při životě, nebeské zástupy se ti klaní. So the Bible says God made it, science says it, an explosion made it. Bible říká, Bůh to vytvořil, věda říká, je to tady díky explozi. And this happened some 10 to 20 billion years ago. A časový odhad je takový, že se to odehrálo někdy mezi 10 a 20 miliardami let zpátky v minulosti. Now let's go and listen to what the leading astrophysicists have to say. Podívejme se na názory vedoucích astrofyziků týkající se počátku vesmíru. And it evolved from literally, what does science say? Nothing. Čili ta představa je taková, že vesmír se vyvinul doslova z ničeho. Let me just understand this now. Let me understand this. Zkusme tomu porozumět. This is what happened. Popišme si, co se tady odehrálo. Nothing exploded Nic neexplodovalo and created everything. a vytvořilo se všechno. That's science. Takto někteří vidí vědu. Excuse me, are you excited by science? Jste nadšení vědou? S takovýmto přístupem? God says Bůh říká, he created it from nothing. já jsem to vytvořil z ničeho. So both of them start at the same point. Čili oba dva přístupy vycházejí ze stejného bodu. You will say, where does God come from? Vy se samozřejmě můžete ptát, no ale kde se tu vzal Bůh? I will say, where does the nothing come from that exploded? Můžeme se zeptat ovšem, kde se vzalo to nic, čeho došlo velkému třesku. So we won't win an argument on this. Čili díky argumentaci se nikam nedostaneme a nikdo z nás nevyhraje. And if you want to call the statement stupid in the Bible, A můžeme samozřejmě se domnívat, že některé výroky v Bibli jsou velmi naivní. then you must admit that the scientific statement is just as stupid. A potom v pohledu na některé tyto spekulace můžeme říct, že jsou také velice naivní. All right, let's look at a few principles. Podívejme se na několik principů. If the Big Bang is true, Jestliže velký třesk je platný, then there must be two principles that it is in harmony with. pak musí být v souladu s dvěma základními kosmologickými principy. The one is called general relativity, První je koncept obecné relativity and the other one is called cosmological principle. a druhý se nazývá kosmologický princip. Now, I'm just going to talk about the second one, O druhém nebudeme hovořit. because the first one is a bit tricky. První je trošku složitý k vysvětlení. In other words, the first one's a bit difficult. Ten první je poměrně obtížný. And you have to be Einstein to understand it. A tvrdí se, že jenom několik málo lidí na světě rozumí teorii relativity, kterou popsal pan Einstein. And why did Einstein have to think it up?
jaký vlastně Einstein vymyslel, because all the evidence was against it. protože celá koncepce tehdejší fyziky a evidence byla proti němu. And so he found a mathematical solution to a impossibility. A Einstein tehdy řešil několik závažných posledních problémů fyzikou. Matematicky vlastně našel řešení pro ty problémy, které tehdy byly na stole. So it's philosophy, it's not really science. Kombinoval vlastně filozofii a vědu. Now, what is the cosmological principle? Budeme se tedy všímat toho kosmologického principu. Now, before you read it, let me first explain it. Dovolte, abych vám ho vysvětlil. If nothing exploded, Jestliže nic neexplodovalo, then nothing must be spread throughout the universe, right? nic se tedy do vesmíru nemohlo rozšířit. But let's say that nothing was energy, which is not nothing, but is, never mind. Ale zkusme přijmout, že to na začátku to nic byla energie. And let's say that it did change into matter. A že se pak vlastně energie přeměnila na hmotu. Then in that explosion in a vacuum, everything would be moving out uniformly. A pak bychom předpokládali, že vlastně po té explozi ve všech směrech bude vlastně stejný způsob šíření, že celý vesmír tedy bude vlastně homogenní ve své struktuře. So the cosmological principle says everything in the universe is spread out evenly. Čili ten kosmologický princip říká, že vlastně všechno ve vesmíru by mělo být rozšířeno jednotně. But it's not. Ale ono není. We have these megastar clusters. Naopak ta hmota je rozmístěna velmi nehomogenně. Máme vlastně ta obrovská souhvězdí, klastry hvězd. We have everything clustered together in lumps. Máme vlastně tam určitá místa, která obsahují obrovské množství hmoty. So science says, A věda říká, we're not looking at the whole sample. my se nedíváme jen na nějaký malý vzorek. The whole universe is really uniform. My se díváme na celý vesmír a celý vesmír je skutečně And we just happen to live in a lumpy piece. Podíváme se na určitý vlastně šťastný kousek vesmíru. Here's the problem. A tady je problém. Our telescopes got better. Naše teleskopy jsou lepší a lepší. And the Hubble's telescope got even better. A Hubbleův teleskop nám dovoluje se dívat do dálek vesmíru, které byly dříve nedosažitelné. And now we can see vast areas into space. A můžeme vidět do obrovských dálek vesmíru. And guess what? A hádejte co? It's lumpy. A vidíme tam vlastně to rozšíření, které rozhodně není homogenní. So this scientist says, A věda říká, jsme ztraceni, samotné základy modelu velkého třesku se rozpadly, nezůstalo by nám žádné vysvětlení pro velký třesk ani pro tvorbu galaxií nebo rozložení galaxií ve vesmíru. To řekl člověk vlastně z univerzity v Nottinghamu. so the universe violates its own laws. Vypadá to, jako kdyby vlastně vesmír překračoval a porušoval svá vlastní pravidla. There's another fancy law. A je další zajímavý roztomilý zákon, at the bottom. který říká, velký třesk rovněž porušuje zákon zachování momentu hybnosti. What does that mean? Co to znamená? It means that if there was an explosion, To znamená, že jestliže došlo k explozi, please translate, then everything is flying out from the center in straight lines, in every všechno direction. by vlastně se rovnoměrně mělo posunovat a vzdalovat toho prvního bodu, v němž k explozi došlo. That's called linear momentum. Tomu se říká lineární moment hybnosti. But if you look at the universe, Ale jestli se díváme do vesmíru, everything has angular momentum. pak tam vidíme vlastně angulární, úhlový moment. That means it's turning. Vidíme ve vesmíru spoustu rotace, nikoliv jenom lineárního pohybu. So the Earth goes around the sun. My máme zkušenosti, víme, že vlastně Země rotuje
The sun kolem goes around the slunce, galaxy. Galaxie rotují. And the rest, everything goes round and round. Všechno vlastně ve vesmíru má rotační pohyb. Oh, what now? A kde se vzal? So science says A věda říká, the only way to explain it jediný způsob, jak toto vysvětlit, is that little cosmic egg in the beginning spočívá v tom, že ten vlastně malý hrášek na začátku must have been spinning before it exploded. musel velice rychle rotovat dřív, než došlo k explozi. So what was spinning? Ale co rotovalo? Help me here. What was spinning? Yes, nothing was spinning. Ano, nic rotovalo And správně. then nothing exploded A nic explorovalo and created everything. a vytvořilo všechno. That's science. Tohle nazýváme vědou. Yes, that's. Now, here's the interesting piece. A tady je důležitý kousek. If you put children on a merry-go-round, Jestliže dáte you put děti, children on a merry-go-round, you know, in a fun park, children go on a merry-go-round. jo, jestli vlastně vaše dítě necháte vyšetřit na nějakém testu, kdy běhuje, aha, okay. I think he must go back to school, right? And the merry-go-round goes mad. A jestliže ta rychlost té rotace se stále zvyšuje, And the children are hanging on. Ah! děti tam zoufale visí, And then the children go flying off. a pak, když se to utrhne, tak můžou vyletět. The children will be spinning in the same direction as the merry-go-round spun. A děti vlastně budou rotovat stejným způsobem, jako rotoval ten kolotoč. So, that is the law of the conservation of angular momentum. To nám právě říká ten zákon zachování momentu hybnosti. Now, here is a beautiful galaxy, Andromeda. Chci vám představit nádhernou galaxii Andromédy. It's spinning in a certain direction. Rotuje určitým směrem. Here is the spiral galaxy NGC Tady je další 4414. spirální galaxie s tímto číslem. All the galaxies are spinning. Říkali jsme si, že všechny galaxie rotují. Let's go to this magnificent Eagle Nebula. Podívejme se na tuhle úžasnou orlí mlhovinu. Let's look right through it Podívejme se skrze ní. and read this verse over here. Bible říká, ten, který učinil Plejády a Oriona, jeho jméno je Hospodin. So the Bible says God made the Pleiades and Orion, right? Bible říká, že Bůh učinil Plejády, český kuřátka a Oriona, jeho jméno je Hospodin. And here is the Pleiades, Podíváme se na to souhvězdí Plejády. known as the Seven Sisters. Často se jim říká taky 7 sester. Now let's read Job. Podívejme se do knihy Jobovy. Dovedeš spoutat mlhotavý třpyt Plejád nebo rozvázat pouta Oriona. Wow. So here it says, can you bind the Pleiades? Čili ta otázka zní, dovedeš je spoutat, Can you loosen the belt of Orion? utáhnout pásek kolem nich. Did you know that science found out Víte, že věda nalezla, that Pleiades is one of the rare bound clusters? že to souhvězdí kuřátek je jedno vlastně z zvláštních, svázaných klastrů hvězd. Everything's flying apart, but the Pleiades are bound. Zatímco řada jiných souhvězdí se vlastně roztahuje, vzdaluje, tak Plejády ty hvězdy jsou svázány k sobě. Did you know that the stars in the belt of Orion are shooting apart at lightning speed? Zatímco řada jiných hvězd se vlastně vzdaluje rychlostí světla, But they're all spinning. všechny také rotují. Here's the Orion Nebula. Tady je mlhovina Orionu, There's the Cat's Eye Nebula. tady je mlhovina Kočičí oko. Everything is spinning. Všechno rotuje.
Here is the surrounding gas cloud around the Cat's Eye Nebula. Tady jsou mračna plynu okolo téhle mlhoviny. Here's the Twin Jet Nebula. Dvoutrysková mlhovina. It's a magnificent universe out there. Žijeme v úžasném vesmíru, tady je představena další hvězdokupa. Here you see the lumpiness of the universe. The lumpiness. That everything is clumped together. Je to vlastně místo, kde ty hvězdokupy jsou stlačeny dohromady. Now, here I tell the story of this maintenance of angular momentum. Now, we've talked about it already. There's the quote for you. We don't have to read it. You can look at it on the DVD if you want to. To, o čem jsme mluvili, tedy je zákon zachování momentu hybnosti, pak na DVD si to budete moci detailně prostudovat. And now here is the problem. A tady je problém, o kterém chceme teď hovořit. Here's an interesting galaxy known as NGC 4622. Existuje zajímavá galaxie s tímto označením. It's spinning in the wrong direction. A ten problém, který s ní je, že vlastně rotuje, vypadá to, jako by rotovala opačným směrem, než který bychom očekávali. Okay, Venus is spinning in the wrong direction. Také planeta Venuše rotuje obráceným směrem. Which means that some of the children are spinning that way and some of the children are spinning that way. Což znamená, jako kdyby ty děti utržené ze řetězu, každý rotoval jiným směrem. And I think that's why the scientists are pulling their hair out. A to je problém, s kterým vlastně má současná věda mnoho problémů a řada lidí si kvůli tomu Uranus is spinning in the wrong way. Také I'm Uranus. gone already. You must speed up, brother. Uranus is spinning in the wrong way. Ano, také planeta Uran rotuje obráceně, než bychom očekávali. Pluto is spinning in the wrong way. Pluto také. Some of the moons of Saturn are spinning one way, other moons are spinning in opposite way. Z měsíců Saturna rotují jedním směrem, druzí opačným směrem. And you see that the Big Bang violates its own laws. A tak zjišťujeme, že ten velký třesk vlastně porušuje své vlastní zákony. So you always have to have a little ad hoc theory to help it along. A vždycky musíme vytvořit nějakou další pomocnou teorii, abychom to všechno vysvětlili a udrželi při životě. And Jupiter, some of the moons also go opposite directions. Také měsíce vlastně Jupitera. Europa spinning the wrong way. Měsíc Evropa velký se otáčí špatným směrem. And even the journal Nature admits that the Big Bang is in trouble. A tak renomovaný časopis, jako je Nature, příroda, uznává, že vlastně ta teorie velkého třesku má mnoho slabin a že je v určité krizi. Don't translate everything, just what I say, otherwise it takes too long. Got lots to say. It even says over here that the universe seems to be younger than the stars. A to, co tam je citováno, že vesmír vypadá mladší než věk hvězd, jak byl odhadován. So there are big problems out Je there. to velký problém. Yes, we can walk on the moon, Ano, my můžeme chodit po měsíci, but we still don't know where it comes from. ale my stále nevíme, kde se tu vzal. In fact, the only reason why they cling to the Big Bang A jediný důvod, proč je vlastně stále držena ta teorie velkého třesku, because they've got nothing else. protože nemáme nic jiného, žádnou alternativu. And even if they have it, it started with nothing. A i když vlastně vesmír by začal z ničeho. So let me get this straight. Dovolte mi, abych to řekl napřímo. Here nothing exploded. Na začátku byla exploze ničeho. Then over time, all the matter was created that we need for our subsistence. Pak byla vytvořena všechna hmota, kterou potřebujeme pro naši existenci. Where does this matter come from? Kde se ta hmota objevila? The Big Bang only produced energy. Je to otázka, protože ten velký třesk vlastně produkuje jenom prázdnotu. Maybe hydrogen. A produkuje možná vodík, Maybe helium. možná helium, But look at all the elements that we consist ale of. podívejme se na všechny prvky, z kterých se my skládáme. Where do they come from? A kde se to objevily?
They were formed in stars Představa je taková, že byly vytvořeny ve velkých hvězdách. by nuclear fusion. Systémem nukleárního fúze, spojování. And then the stars had to explode, supernova. A potom ty hvězdy musely explodovat ve formě supernovy, aby se ty těžké elementy dostaly do vesmíru. And then all this matter had to come together again in planets. A potom ta hmota se vlastně znova soustředila a vytvořila planety. And then I have a hot rock. A potom zde máme velice horký kámen. And there we start with naturalistic evolution. A tady na něm pak začala vlastně přírodní evoluce. It's a nice story. To je přeci velice hezký příběh. But let's admit it, it's just as much a fairy tale as the other story. Ale musíme připustit, že to je vlastně stejná pohádka, jako slyšíme z jiných zdrojů. Where's the star come from? Kde se vzaly hvězdy. The gas must coalesce. Představa je taková, že vlastně ty plyny se musely velice zhustit a vytvořit hvězdu. The temperature was far too hot. Ale teplota byla příliš vysoká, So all it can do is expand. což vede samozřejmě k expanzi té hvězdy. There has been no evidence for the formation of stars. Problém je, že my tedy nemáme žádný poctivý důkaz o tvorbě hvězd. And the physics is phenomenal. Ale fyzikové jsou fenomenální. But the story is, here we are, and that's your ancestor. A nakonec v tom příběhu vidíme, že nakonec tady vidíte našeho předchůdce. And then we need another few thousand million years to eventually come to us. A tady vidíme vlastně přechod od prahor, starohor až nakonec. And this is what you must be taught at school. A toto je běžný obraz, který slýcháme ve škole. And then at some stage out of this inorganic world, A začínáme vlastně s anorganickým světem. life evolved. Life evolved. Z kterého se vyvinul život. How? Jak se vyvinul? By chance. Náhodně. By chance. It suddenly evolved. Náhodným procesem z anorganických molekul se vyvinul život. So where do you come from according to science? Odkud tedy pocházíme z určitého pohledu vědeckého? Out of the rocks. Pocházíme vlastně ze skal, z anorganického Out of the materiálu. matter of the earth. Z materiálu, který vytváří naši Zemi. And then eventually the first macro creatures evolved. A nakonec se vlastně vytvořily určité organismy, tak jak vidíme tady na tom obrázku. And they tell you that the fossil record shows how we evolved from simple to complex. A ten popis vlastně, který obvykle slýcháme o tom, že ten vývoj probíhal od jednoduchých ke složitým organismům. And if I look at the geological column, A když se podíváme vlastně na to, co vidíme v těch geologických sloupcích, když jdeme od starohor, prvohor, druhohory, třetihory a tak dále, there I have a history of time. tak tady vlastně vidíme historii, jak to všechno v čase probíhalo. Taková je představa. Millions of years. Vyžadovalo to samozřejmě velice dlouhá období, miliony let. And that's a fact because radiometric dating proves you've been around for millions of years. A je to fakt, protože vlastně radiometrické datovací metody nám ukázaly, že tady život je po miliony let. Is that what they teach you? To je přeci to, co nás učí. Je to Yes, tak? thank you. In school? In university? On television? To je to, In co... National Geographic? Yes. And it's a fact. You can't argue with it. A to je to, co je ve školách, na univerzitách, v časopise National Geographic, to je to, co slyšíme ze všech stran. In every rock there's a clock. A ta představa je o tom, že vlastně v každém kamenu existují hodiny. So I just have to break it and read the clock. What time A is it? já jenom ho musím hodně rozbít a podívat se na to, jaký čas ukazuje. There's no clock in any rock. Musím vám říct, že nejsou žádné hodiny ve skále nebo v hornině.
there are just elements in the rock. A jsou tam naopak ale určité prvky. Now, if the rock happens to have elements that can decay, A jestliže nastane situace, že vlastně ta hornina obsahuje radionuklidy, znamená prvky, které se rozkládají, and I know the half-life of that decay, a my známe poločas rozkladu těch mateřských prvků, then all I have to do tak jediné, co musíme udělat, is measure the ratio of parent to daughter isotope. a musíme vlastně měřit tedy poměr mezi mateřskou a dceřiným izotopem. And I can use that as a clock. A toto můžeme použít vlastně jako radiometrické hodiny. Good. So what do we do? Co tedy děláme? We measure the ratio of two elements. Měříme poměr dvou prvků. Parent to daughter. Mateřské a dceřiné. Uranium to lead. Uran a olovo. Potassium to argon. Draslík, argon. C14 to C12. Uhlík C14 a na izotop C12. Is that a good clock? Jsou to skutečné hodiny? Podívejme se na to. Let's look at the assumptions. Jaké jsou předpoklady? First assumption. První předpoklad, Read it to them. že rychlost rozpadu a poločas rozpadu zůstává konstantní, beze změny. Okay. The rate of decay has to remain constant. Rychlost rozkladu tedy musí zůstat konstantní. If this arm goes round slowly, Jestliže moje ručička na hodinkách půjde okolo pomaleji, and in the next minute goes, nebo naopak ji velice zrychlím, this watch would be useless. takové hodiny budou úplně na nic. Did you know that sunspot activity Víte o tom, že vlastně určité ty skvrny na slunci increases solar radiation vykazují vlastně velice silnou radiaci and can change decay aspects? a můžou výrazně ovlivňovat a změnit rychlost rozkladu. So there's no guarantee that it's constant. Čili my skutečně nemáme žádnou záruku, že ten poločas rozpadu je konstantní. Then the clock must be set to zero when the material was formed. Čili ty hodiny, druhý předpoklad je, že musely být vynulovány tehdy, když se materiál vytvořil. If you go running at the Olympics, Jestliže poběžíte na olympijských hrách, somebody must go na when you začátku start. musí tam být přesná časomíra. So if I want to know how old you are, Když budu chtít vědět, jak staří jste, somebody must have recorded now he was born. musí tady existovat záznam, ano, tehdy se narodil. But now I only have two elements. Ale my tu máme pouze dva prvky. What guarantee have I got that there is no daughter element when I start? Jakou záruku mám, že tehdy, když to začalo, nebyl tam žádný dceřiný prvek? Zero. Nemám žádnou takovou záruku. If I go and I measure a lava flow, Jestliže půjdu a budu vlastně měřit složení nebo stáří lávy, it should measure zero. měli bychom vlastně naměřit nulu. Neměl by tam žádný dceřiný prvek. It doesn't. It can measure up to millions and millions of years, even hundreds of Ale millions. takhle to nefunguje. Experimenty ukazují, že často ta láva, která se zrovna vytvořila, může ukazovat díky těmto metodám stáří miliony let. So the second one isn't true. And the third one? A existuje třetí předpoklad, že se jedná o uzavřený systém. It must be a closed system. That means no element may ever come in and no element may ever leave. Znamená, že žádný prvek se nemůže dostat do toho systému a nesmí ho ani opustit. We know that acid rain can leach out lead. Ale my dobře víme, že kyselý déšť velmi snadno vyplavuje například některé prvky jako olovo. And so we have a big problem. Čili máme tady další velký problém. With these three assumptions, how good is my clock? My máme vlastně tři předpoklady a o žádném z nich si nejsme jisti, že funguje. Jak dobré jsou tedy moje hodiny? Help me. Co How good říkáte? is my clock?
jak vypadá moje hodiny. My clock is useless. Tyhle hodiny zřejmě nejsou příliš užitečné. The science of measurement might be good, Ta věda, která se zabývá tím vlastním měřením, může být v pořádku, but the age is totally relative. ale díky tomu, že předpoklady neplatí, tak ten naměřený věk může být úplně iluzorní. Nobody can prove that it's millions of years old, Nikdo tedy nemůže vlastně dokázat, že třeba ty horniny jsou miliony let staré. and nobody can prove that it's not. A my také nemůžeme dokázat, že nejsou miliony let staré. And when it comes to sedimentary rocks, you can't measure it at all. A když se podíváme vlastně na usazené horniny, máme ještě větší problém, nemůžeme to měřit vůbec. You can only assume that the layer at the bottom must be older than the layer at the top. Jediné, co můžeme říct, že vlastně ta vrstva dole musí být starší než ty vrstvy nad ní. Because that's logical, To je samozřejmě logické. because the one layer must be put on top of the other one. Při usazování se vlastně jedna vrstva tvoří na druhé. And then you look at the fossils inside of it, so let's go right to the bottom here, to the Cambrian. A pak, co můžeme sledovat, jsou vlastně zkameněliny, které v těch jednotlivých vrstvách nacházíme a můžeme jít v těch jednotlivých vrstvách prvohory, druhohory a tak dále. It takes that long to do that short sentence. So Czech is a very Ja. descriptive language. Okay, that's nice. So these fossils here occur in that layer. Čili ty zkameněny v téhle vrstvě jsou tam popsány, jaké se nachází. And then as you go up, it changes. A mění se, jak jdeme v těch vrstvách směrem vzhůru. So these creatures in that layer, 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 in that layer. A v těch jednotlivých vrstvách nacházíme tedy různé zkameněny. So we are told. A bylo nám tedy řečeno, Now, the Bible says there was a universal flood. Bible nám naopak říká, že byla univerzální potopa. Science says there was never a universal flood. Věda naopak říká, nikdy nebyla celosvětová totální potopa. Never. Nikdy. There might have been local floods, but never a universal flood. Připouštějí geologové, že bylo mnoho lokálních potop, ale nikdy nebyla celosvětová totální potopa. That's another lecture. Ale to je samostatná přednáška. The Bible says, you've got it over there, that the flood lasted 1 year, 17 days. A Bible říká, že potopa trvala 1 rok 17 dní. It rained 40 days. 40 dní pršelo. The water rose for 150 days. Pak voda stoupala, archa pluje po vodě. And Noah left the ark after 1 year, 17 days. A výstup z archy Noé vystoupil po roce 17 dnech. That's what the Bible says. To je to, co říká Bible. Now, if you look at the fossil record and you look at the geological column, Když si porovnáme pak vlastně záznam z kamenělin a ty geologické vrstvy, then you can see that they are water deposited. a vidíme, a tady je příklad z Grand Canyonu, že byly vlastně deponovány vodou. Že? The great majority of fossils are in water deposits. Většina těch skamenělin se nachází právě v usazených horninách, které byly deponovány vodou. But science says there was no flood. Ale věda říká, nebyla tady univerzální potopa. And according to science, each one of these layers is millions of years older than the next one, the next one, the next one, the next one, the next one. A představa je taková, že jednotlivé vrstvy jsou vlastně miliony let staré a postupně byly usazovány jedna na druhé. Now I want you to look at them carefully. Ale podívejme se na ně v detailu. Remember that when this one over here, let's go that one. When this one over here was the surface of the earth, podívejme se na tu vrstvu nahoře, která vlastně ten vápenec musel tvořit povrch země. then that one was not there yet. Sorry? What? When this one was the surface of the earth, that one was not there yet. Samozřejmě, když se díváme na ten pískovec, tak na něm ještě nebyla ta vrstva toho vápence, tak jak je naznačeno. Please look that they line flat. Všimněte si, že ta vrstva je kompletně rovná.
There you can see the whole picture. Everyone is lying flat, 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 flat. A tady na příkladu z Velkého kaňonu vidíme, jak ty jednotlivé vrstvy jsou naprosto rovné. Let's go down the Grand Canyon. Podívejme se dolů do Grand Canyonu. Just because it's such a good spot to see the layers. A je to dobré místo, kde ty vrstvy můžeme pozorovat. And here it says an unconformity. A tady se dostáváme k pojmu nekonformnost. Now what does that mean? Co to znamená? It means that there are certain rocks missing in this place. Znamená to, že jsou určité útvary a vrstvy, které naprosto postrádáme na tom místě. Along this line over here, there is a rock layer missing. Na tomhle místě vidíte vlastně masiv určité vrstvy. Now how do we know it's missing? Který vlastně postrádá, který tam není, který by tam měl být podle geologických představ. Jak to víme? Že tam Because if you go to another area, you will find another layer between these two layers. Ten důvod, proč ta vrstva je tam postrádaná, je, že na jiném místě mezi těmi dvěma vrstvami ve Velkém kaňonu nacházíme několik dalších vrstev, které v tomhle místě nejsou. Now here's the problem. A tady je problém. Science says that these rocks took millions of years to form. A je tu problém, že geologie říká, že vlastně trvalo miliony let, než se ty vrstvy vytvořily. So if the rock layer is not there, Jestliže tam tedy ta vrstva není, it means that millions of years are gone. pak postrádáme miliony let času. So science says, no. They were there. Tohle vysvětlení samozřejmě není možné přijmout. You just can't see them here. A říkají, tady je vidíme. Why not? Proč ne? Because they must have been eroded away. Představa je taková, že ta vrstva tam sice původně byla, ale potom se erozí odstranila, proto ji tam nevidíme. Before the next layer was put on top. Dříve, než ta další vrstva na ní byla vytvořena. Now, let's think about this. Přemýšlejme o tom. There are 100 million years missing over here. Tady postrádáme 100 milionů let. And what took them away? Co je odstranilo? Erosion took them away. Erozi zmizely. Here also, millions of years gone. Tady také jsou vrstvy, kde vlastně postrádáme časové období těch vrstev miliony let. Now let's look a little bit closer at some of these layers. Podívejme se na určitou oblast, kde ty vrstvy můžeme dobře studovat. Here is the Chinaram conglomerate. Look, it stretches over a huge area. Je to speciální konglomerát, který je ve 3 státech na jihozápadě Ameriky. Your whole country will fit into there many times. Česká republika by se mnohokrát vešla na tohle území, které budeme teď studovat. And that's what it looks like. A tady je ukázka, jak vypadá. That's a high energy water deposit. Je to vlastně vrstva, která musela vzniknout díky energii vody, vysoce energetické vlastně záplavě. Now look at the contact, absolutely flat, and there's millions of years missing between those layers. A vidíme, že ta vrstva je naprosto rovná, neerodovaná a přesto tam vlastně chybějí vrstvy, které odpovídají desítkám milionů let. Same there. A to samé je tady. All right, now erosion does this. To, co dělá eroze, je tady na tomhle obrázku znázorněno. So let's go to nature and look at erosion. Podívejme se, jak vypadá eroze v přírodě. Here are 3 layers. Tady máme 3 vrstvy. This one happens to be on top now. Tady ta je teď na povrchu. And look at the erosion. Podívejme se na její erozi. If I had to put another layer on top of that one, Jestliže bych chtěl na tuhle poslední teď vrstvu dát další, then what would the contact look like? jak by ta kontaktní vrstva vypadala, ten spoj? Rozhodně nerovný, ten relief by byl vlastně velice různorodý. Now please remember that this one is millions of years older than that one. Představa je taková, že ty vrstvy pod tím jsou o milion let starší. What are the contacts like? Straight. Všimněme si na ten kontaktní povrch těch vrstev, který je naprosto rovný. Do you think they were ever on top?
lze představovat, že tahle vrstva někdy byla na povrchu, když vůbec nepodlehla erozi. This is fantastic. Look at that. Straight and Čili ten povrch je zjevně erodován, ale tady spojnice těch jednotlivých vrstev jsou vlastně velice rovné. Some of the rocks have been tilted this way, Některé z nich jsou vlastně nakloněny, byly and the prohnuty. contacts are still Máme flat, tady určitý sklon, flat. ale i při tom sklonu vlastně se jedná o velice rovný povrch. Okay, so if I had to put a layer on top, it should look like this, the contact. Jestliže bych tedy chtěl vytvořit jednu vrstvu na druhé, která byla vystavena erozi, pak by to vlastně muselo být jako na tomto obrázku, na velice rozmanitém reliefu. It doesn't. It looks like this. Ale ve skutečnosti vidíme, že ty vrstvy jsou spojeny velice přímou. Let's go to our Grand Canyon. Podívejme se znova do Grand Canyonu. Here's a layer, the black layer. Tady vidíme ty jednotlivé vrstvy There's a layer, the red layer. a jedna navazuje na druhou. Between the two, let's say 100 million years missing. A mezi některými dokonce postrádáme 100 milionů let. How do I know? Jak to víme? Because in another place there's a layer there that represents 100 million years, the Protože yellow one. na jiném místě nacházíme vrstvu, která reprezentuje těch 100 milionů let. Now the problem that science has is that it puts time to that layer. It says it's 100 million years. Ale problém, který vlastně věda musí řešit, je najít ten čas, jak vlastně tam vložit těch 100 milionů let. And why is it not there? A proč není tady? Because it was eroded away. A odpověď je, že vlastně díky erozi ty vrstvy byly odstraněny. Now, what if it wasn't time? A teď nastává problém, jak to tedy časovat. What if it was just quantity of mud? Co když to nebyla otázka času, ale co když vlastně se jednalo o velké množství bahna, bláta? Imagine I have 3 buckets here. Představte si, že mám tady vlastně 3 A bucket with black mud, Mám tady vlastně černé bahno, a bucket with red blood, mám tady mud, červeně zbarvené bláto and one with yellow mud. a žlutě zbarvený díl nějaký. Now I take my big bucket of black mud, A vezmu velkou nádobu s tím černým bahnem and I go, a rozmetu to. and I spread it all over here. A rozšířím to celé to. Now I take my small bucket of yellow mud, Pak vemu menší nádobu s tím žlutým bahnem and I go, a také se snažím to rozprostřít. and I only cover this piece. A pokryju určitou část. Then I take my bucket of red mud, big bucket, A pak vemu vlastně velkou nádobu s tím červeným bahnem a zase to celé rozprostřu. and I spread it all over. A všechno to Now it dries. a dovolíme tomu vyschnout. I go to the back and I make a cut. A já půjdu dozadu a udělám si řez celým. How many layers? Kolik vrstev najdu? 2. Pouze 2. I come over here, I make a cut. Přijdu sem a udělám si řez. How many layers? Kolik jich najdu? 3. Najdu 3, ano. Therefore, there are 100 million years of time missing at the back there. Můžu z toho usoudit, že tam vzadu někde schází 100 milionů let? That's what science has to say. Často je to takto interpretováno. But if I don't have that time, I don't have that problem. Ale když do toho nedám ten časový faktor, nemám tenhle problém. I just didn't have enough mud. Stačí, abych neměl dostatek toho jednoho žlutého bahna. So these layers have nothing to do with time, they have to do with mud. Čili to časování asi nemůžeme z toho vyvozovat. Now, we're not going to read this whole thing, Nebudeme to číst. but these are just scientists who are saying V zásadě jsou to věci, kteří říkají, that why isn't everything gone? Because erosion should have taken it away many times.
Proč není vlastně všechno už erodované, protože díky rychlosti eroze všechno už vlastně muselo být odplaveno? This science is saying, I can't find the gap. Where is there any evidence for this 15 million years that are gone here? Vrstvy byly krásně vidět, ale ani při nejbližším prohledání nebylo možno nalézt přesné umístění chybějící vrstvy, která by zajistila těch 15 milionů let. Where is the gap? Kde je This scientist here is saying, everything in the past must have been terribly different to today. V zásadě se mluví o tom, že všechno v minulosti muselo být naprosto odlišné od toho, co vidíme dnes. Everything was flat. Even the coal seams are flat. Všechno tehdy vlastně bylo rovné. The fossil leaves Tady vidíme skamenělé listy. are perfect. And here you have a flat coal seam. A tady vidíme také. Where does it come from? Some of the trees are upside down in it. And this scientist is saying, Tady je důležitý závěr, který se zabývá záhadou toho, jak vlastně... are you reading it all? No. Oh, good. He's saying, there is no evidence of aerial exposure. It was never there. There's no evidence of this erosion. Tady je řešena základní otázka, že ty vrstvy prostě rovné nebyly erodovány. My nemáme žádný hmatatelný důkaz, že vlastně byly exponovány na povrchu Země. So let's look at the model. Podívejme se na experiment s blátem. This is how mud flows underwater. To jsou vlastně ten popis těch turbiditů, kdy vlastně při proudech vody vidíme, jak se pohybuje. We call it a turbidity current. Je to vlastně proud bahna, který je pod vodou. And we have experienced some in our modern times. A v moderní době vlastně došlo k zajímavé zkušenosti. So we know they can travel very fast, up to 100 miles an hour. A tyhle ty vlastně proudy bahna můžou cestovat velkou rychlostí, často přes 100 mil za hodinu. Now let's look. Now we're going to have an earthquake. Začněme tím, že si vytvoříme umělé zemětřesení. Let's say this is a bumpy surface, and here flows my mud. Máme tam určitý povrch a vlastně teď díky zemětřesení se vytváří proud bahna. Please notice how it swirls clockwise Všimněte si, jak rotuje proti směru hodinových ručiček when it hits a bump. a dostává se přes tu překážku. And then it fills in the bottom and it goes nice and smooth over the top. A dostává se vlastně přes ten vrchol. This is mud. A tohle to je vlastně proud bláta pod vodou. Now what would happen if there was another earthquake in another place and another one A would co go by se over stalo, it? kdyby následovalo další a další zemětřesení a tak postupně vlastně se ukládaly další a další depozity. Boom, there we go. Podívejme se na další zemětřesení, které Look when vyvolalo. it comes around the corner now. Watch. Tady vidíme zase rotační pohyb. Do you think it could whip some of the bottom mud into the top layer? Dostalo se něco z toho spodního bahna do té horní vrstvy. Okay. Then we've got two layers. Wow, they stay distinct. Vidíme, že ne, že ty vrstvy jsou vlastně velice přesně rozlišené a že můžeme vidět And jednu another po druhé. one. Experiment pokračuje třetím zemětřesením simulovaným a nyní sledujeme žluté bahno. Notice that my valley is filling up. A všimněte si, že vlastně to údolí se naplňuje. Every time there's a mud flow, the valley fills up. A vlastně po každé další vrstvě to údolí je více a více naplňováno. And the next layer. A další vrstva je usazena. It's getting flat. A další. A pak vidíme, že vlastně tenhle proces vede k zcela rovným typům usazených vrstev. And now it's flat. Ten povrch je vlastně kompletně rovný. And every layer that goes over the top is flat, flat, flat. Každá další vrstva je naprosto rovná a samozřejmě není žádná eroze a míšení mezi nimi.
Is that what the Grand Canyon looks like? Yes or no? Nepřipomíná vám to, jak vypadají ty vrstvy v tom velkém kanionu? Co Yes? říkáte? How many million years did it take us to do this? A kolik milionů let bylo požadováno, aby se to vytvořilo? There's something else that's interesting. A něco dalšího je zajímavého. Because it is in water, it's graded coarse to fine. Protože díky usazení vody vlastně je to rozdělení podle velikosti částic. And what you see over here is wind striation. A tady vidíme vlastně na tomhle obrázku také porušení díky činnosti větru. So let's assume this is a pre-catastrophic flood world. Představme si, že tenhle obrázek nahoře ukazuje, jak to vypadalo před katastrofou. None of the mountains exist. Žádné hory neexistovaly. Because if you look at your mountains, they've all got the layers of the column in it. So they didn't exist. Díky tomu, že vlastně ve všech těch horských útvarech vidíme určité vrstvy, které tehdy neexistovaly. Now let's push the continent down, like that. Stlačme kontinent dolů díky té katastrofě. Let's pour the ocean over the land. A dovolme vlastně ty horotvorné procesy po potopě, které tu vidíme. And you get layers. A během vlastně té katastrofy se vytváří celá řada vrstev, které jsou naprosto rovné. Everything is covered with water. A všechno je pokryto vodou. Then we lift the continent up. A pak díky vlastně horotvorným procesům je kontinent vyzdvižen nahoru. And we push the ocean floor down. A naopak vlastně dno oceánu je stlačeno dolů. Now we know the ocean floor went down. A my to víme, že dno oceánu šlo dolů. Because there are coral islands that come from the bottom all the way to the top in the Pacific. Protože vlastně máme popis ostrovů, nebo existují ostrovy, které vidíme přesně tenhle proces, na nich můžeme pozorovat. But coral can only grow if it's in contact with the light. A tyhle organismy rostou, které jsou v těch sloupcích pouze tehdy, když jsou vystaveny světlu. So the floor must have gone down slowly. Tick, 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 A tick. díky tomu, že můžeme pozorovat tyto organismy závislé na světle v těch geologických vrstvách, víme, jak se posunovaly v čase dolů. Let's go to two layers. One called Coconino sandstone and one is called hermit shale. Podívejme se ještě na dvě vrstvy, které jsou také v Grand Canyonu. Podíváme se na pískovec a další vrstvu, která se Remember I told you it might be possible to whip some of the bottom into the top. Otázka je, jestli se může některá vlastně ta hornina nebo nerost spodní vrstvy dostat do vrstvy horní. Mluvíme tady o břidlici a o pískovci. Just like a lady bakes cake with two colors. Mixes them. Jo? Můžeme promixovat ty dvě vrstvy. Here are two layers, millions of years apart in time. Tady máme dvě vrstvy, které se předpokládají, že jsou miliony let vzdálené. And the bottom layer has been blended into the top layer. Ale tady vidíme, že ta spodní vrstva vlastně břidlice jílovité pronikla do toho pískovce. Is that millions of years apart in time? Můžeme předpokládat, že jsou od sebe miliony let vzdálené, když došlo k tomuhle průniku? Impossible. Ne, to je nemožné. These layers must both have been mud and they must have been deposited one after the other. Ty vrstvy zjevně musely být v určitém stádiu zrodu, vlastně, kdy tam bylo bláto a kdy se mohly tak tímto způsobem promíchat. Here the top layer is pushed into the bottom one without breaking the bottom one. A tady máme obrácený příklad, kdy vlastně ta horní vrstva se dostala do té spodní vrstvy a zase zpět. How do you fold solid rock layers that are millions of years old? Jak bychom takhle chtěli vlastně vytvořit a promíchat vrstvy, které jsou miliony let času vzdálené? How do you take these rock layers and go... Jak se ty staré vrstvy mohly takovýmhle způsobem promíchat a obrátit? The only way to do it is if they are soft. Jediný způsob, jak to můžete udělat, je to ještě v době, kdy ten materiál je měkký. Then they must all have been soft. Čili pak vlastně všechny ty vrstvy byly rychle vytvořeny a byly měkké. And they cannot be millions of years old. A to tam nemůžeme předpokládat časovou škálu milionů let. So science says, Věda říká, no, we'll push them under the earth and we'll make them hot and we'll melt them.
Zřejmě došlo k tomu, že byly vlastně ponořeny hlouběji do nitra země a díky teplotě se roztavily. And then we'll fold them. A potom vlastně došlo k procesu, kdy byly obráceny a posunuty. Ani tohle vysvětlení neobstojí. This is sediment. There's no heat here whatsoever. My tam ovšem nenacházíme žádné stopy vlastně procesu vysoké teploty. And here's even a bigger problem. A je zde ještě větší problém. This is called Kodachrome basin. Tohle to je určitá vrstva, která se jmenuje Kodachrome, jak pomalu to například. Here is a mud layer. Tady je vrstva vlastně. Here is this finger of solid rock. A do něj jako prst vlastně máme umístěný velice tuhou horninu. Where's it come from? A kde se tam vzal? It comes from the layer beneath. Dostala se tam ze spodní vrstvy. And it was pushed boing, boing, boing through all these layers. Boing, boing. A postupně byla vlastně vytlačena směrem nahoru. So how did that happen? Jak k tomu došlo? These layers must have all been soft mud. Ty vrstvy vlastně musely být při svém vzniku vlastně vrstvou měkkého bláta nebo jílu. And there must be an earthquake. A muselo v té době dojít k zemětřesení. And then like toothpaste. A pak, jako když vytlačujete zubní pastu, některá vrstva ze spoda se dostala nahoru. Now, here's the problem. Tady je problém. If I have 3 layers of mud here, Mám-li 3 měkké vrstvy nad sebou, and I take a toothpaste tube and I go, a vymočkl bych tubu zubní pasty, and that toothpaste, can it go through solid rock? samozřejmě nemůže jít, ta zubní pasta nepronikne nějakou tuhou horninou, It would go, aby se naopak rozklizla dole, nikam by se nedostala. but it didn't. It went, Ale vidíme, že se dostala nahoru přes několik vrstev. so all these layers were soft. Čili z toho vyplývá, že všechny ty vrstvy v té době musely být velice měkké. And therefore they are flood deposits and not millions of years old. A vychází nám z toho, že tady byly deponovány potopou a nejsou miliony let staré. Look how cute they are. Here they are. Podívejme se, jak to vypadá v reálu. And look how they smeared past each other. Jak se protlačovala jedna přes druhou. So they're not millions of years old. Tady nemluvíme tedy o milionech let. Here is the Grand Canyon Basin. Znovu se podíváme do Grand Canyonu. And the question is, it's an uplifted area. A tato oblast vlastně byla zdvižena. How did this river carve it out? It couldn't have gone over the hill. Otázkou je, jak ta řeka Colorado vlastně vytvořila ten kanion. You have all of these canyon layers. My se podíváme na všechny ty vrstvy, které tam pozorujeme. And the river flows down here. A řeka je až vlastně úplně na dně. And then it goes through the Grand Canyon there. A pak jde. Now the question is, the river couldn't have gone before the canyon was there. Řeka se samozřejmě nemohla dostat přes nějaké vysoké vrstvy, nemohla překonávat. So what washed this out? Co tedy způsobilo to, že celá ta oblast byla odmyta? Look at these magnificent side canyons. Podívejme se na úžasnou velikost tohohle kanionu. It's fantastic. Je to úžasné místo. Here are fast flowing rivers in deep canyons. Hluboko na dně toho kanionu máme vlastně velice dravou řeku. How many millions of years did that river take to wash out that canyon? Kolik milionů let to vzalo té řece, nebo kolik to trvalo, než vytvořila takhle hluboký kanion? Or that one? Nebo tento? This is in Africa. This is the Fish River Canyon area. Tohle to je místo z Afriky, které se jmenuje vlastně Rybí řeka. You can see the same thing as you can see all over the world. A pozorujeme tam vlastně stejné geologické útvary jako v Grand Canyonu. Evidence that it was all done in water. These are water ripples. A vidíme tam evidenci, že to bylo vlastně deponováno vodou. This is the Fish River Canyon.
Tady to je ten kanion Rybí řeky. Notice that it is washed out in a V shape. A je dokonce odmyt Like that. v tvaru písmena V. This is the Orange River Canyon. Tohle to je kanion Oranžové řeky. Notice that it's washed out in a V shape. A znova vidíme, že vlastně ten jeho tvar má tvar písmena V. Beautiful V shape. Nádherný tvar. Oh, you had to watch it when you walk there because you could step on one of those. Nice erosional features. What are those? Ja. What are these? A jak si vysvětlit tento útvar? Co znamená? There's one. What's that? A co je toto? High up in the mountain. High up in the mountain. A zvláště za situace, kdy nacházíme ho vysoko v horách. Yeah? What's that? Ukryje pohodlně našeho řečníka. This is solid rock. Všude okolo je solidní skála. I was young before I was an old goat. Taky jsem byl mladý svého času. This one over here is high up on the mountain. A tohle místo jsem našel vysoko v horách. What is it? Co to je? It's water that has washed this out. Je to voda, která vlastně vytvořila, vyhloubila tuto hlubokou díru. But this is solid rock. Ale v současné době už je to vlastně velice tvrdá skála. There's no river there. Žádná řeka už tam teď není. Yet this is a whirlpool, like in a bathtub. No? Je tam vlastně vytvořen jakoby takový malý kráter. As the water flowed, it made a whirlpool. Díky tomu, že tam vlastně voda rotovala, vytvořila tuto díru a pak zase byla. So when this happened, what was this? That was soft mud. Muselo to být samozřejmě vytvořeno v době, kdy ta hornina byla poměrně měkká. This is the goosenecks. Notice they're V-shaped. Tohle je známé místo ve státech takzvaného husího krku, který má také tvar písmena V, ten kanion. So the canyons of the world, no matter where they are, they're V-shaped. Všechny kaniony, které jsme viděli, bez ohledu na to, z které místě země koule pocházejí, mají tento tvar písmena V. That's a problem. Jak to vysvětlit? Because they can only be V-shaped if it was rapid washout. A vysvětlení je následující. Ten tvar písmena V se tvoří pouze tehdy, když to bylo vlastně rychle odmyto vodou. This is slow wash up over many years. Pokud by ten proces byl pomalý, který vyžaduje dlouhou čas, tak by vlastně nevytvořil ten tvar písmena V. So we have all this evidence for a water catastrophe. Čili všechny ty obrázky, které jsme si ukazovali, jsou vlastně důvodem k tomu, abychom věřili, že tady byla určitá katastrofa spojená s obrovským záplavou. That was a long sentence. We've got all this evidence for erosion, where there are no rivers but deserts today. A vidíme také důvody k erozi, která vlastně byla v místě, kde žádná voda už teď není. These are fantastic erosional features. Nádherná eroze z národních parků. This is Monument Valley. Tohle je místo Monument Valley. Now science says millions of years has taken away everything in between. A klasický pohled říká, že trvalo to miliony let, než došlo vlastně k této erozi, která odnesla materiál mezi tím. But these fellows just don't want to go. Ale tak to asi nebylo. They just stay there. Now, where did everything go in between? Sorry? Where did everything go in between? Tam zmizel ten materiál, který byl údajně mezi tím. Help me? Erosion. Byla to eroze. How long? Jak dlouho to trvalo? Millions of years. Okay. Millions of years has taken all this away, but these two, they say, I'm staying. Trvalo to miliony let erozi, ale tyhle dva sloupy si řekli, ne, já se nikam nehnu, tady budu stát. These two are saying, I'm staying.
Tento útvar také se rozhodl, že nikam neodejde, že zůstane na tomhle místě. Now let me take you to this area in Africa. Chci vás jít na tohle místo do Afriky. And here are Basutu huts. Je to místo. And here is an area of rapid erosion. One rainstorm did this. Je to místo, kde můžeme pozorovat rychlou erozi. What does it look like? Look there. Tim, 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 tim. Doesn't it look like Monument Valley? Tohle místo rozhodně nevypadá jako ty předchozí obrázky z Monument Valley. Then why are these not gone? Proč tyhle také nezmizí? Because the rain came and the water washed. Došlo k tomu, že po silném dešti vlastně byl ten materiál odplaven. And took the material away. Materiál byl odplaven pryč. But before everything was gone, the water was gone. A dříve, než všechno zmizelo, voda také zmizela. So these are relics of a flood. Čili ty místa, která nacházíme, vlastně jsou určité relikty po It záplavách. didn't take millions of years. A rozhodně to nevyžaduje miliony let. See, this is flood, catastrophe. This is catastrophe. This is high up in a mountain. Všechny ty obrázky, které vidíme, jsou vlastně důkaz katastrofy, obrovské Look záplavy. at this beautiful arch here. Look at these magnificent layers, high up in the mountain. Vidíme tyhle úžasné, nádherné vrstvy vysoko v horách v současné době. What washed out this magnificent canyon high up in the mountain? A co mohlo vytvořit vysoko v horách takhle úžasný kaňon? I must show you this. This is magnificent. Tohle vám musím ukázat, to je úžasné. Here is a whole mountain standing on pillars. Tady vidíme vlastně celou horu, která stojí na určitých pilířích. You can walk through this mountain. Můžete projít touhle horou. Look, walk through the mountain. Je tam dost místa, abyste tam prošli. Here's a big problem. To je opět velký problém. Where does erosion take place? Kde dochází k erozi? On the top. Přeci na vrchu. How come this mountain is eroded at the bottom? Jak to, že tahle hora erodovala ze spodu? This is a problem, right? To je problém. Now here, your mountain is being uplifted. Hora byla nazdvižena. The water rushes off. Voda se hnala kolem ní. The top comes out. Vrchol hory vystoupil na Water vodní goes hladinu. down. Voda klesla naopak. And it's still flowing fast at the A bottom. k erozi došlo naopak vlastně díky toku vody na úpaty té hory. And it starts washing out through the mountain. A díky pohybům a proudům došlo vlastně k erozi úpaty té hory, nikoliv na vrcholu. And before everything collapses, A dřív, než všechno skolabuje, the water is gone. voda zmizí. And then it dries out. Pak se všechno vyschne And it forms solid rock. a to hornina vytvrdne a vytvoří takovýhle vlastně pískovec, který je velice tuhý. And then it looks like that. A takhle to nakonec vypadá. Science says, Věda říká, no, it takes millions of years for rock to form. vyžaduje to miliony let, než ta formace je vytvořena. So this must be erosion after it formed rocks over millions of years. Čili tohle je také příklad eroze. These are the three sisters in South Africa. Tohle je oblast, která se jmenuje Tři sestry v Jižní Africe. It's the same principle like Monument Valley. Everything is gone, but they don't want to go. Je to stejný princip jako v Monument Valley, že všechno ostatní bylo odmyto, ale tyhle tři sestry se rozhodly, že zůstanou na tom místě. How do you explain this? This is there, everything else is gone? To samé tady. Or that? Nebo Ice tady. rock, same thing? Now, how long does it take for rock to form? Otázka je, jak dlouho to tedy trvá, než je skála vytvořena. This bottle Ukážu vám tady láhev and that ceramic pot over there a tady vlastně vidíme horninu. are in solid rock. Flaška tedy ukrytá v hornině. And they come from a ship that sank in 1852.
A došlo k tomu při vlastně havárii téhle lodi, kdy se potopila a je to z roku 1852. You have two choices. Máte dvě možnosti. Either this rock is very young, Buď to tato hornina je velmi mladá, or this bottle is millions of years old. nebo ta lahev je stará miliony let. Here you have a ship's bell encased in solid rock. Čili ta otázka je, jak rychle se vlastně horniny vytváří. Same choice. Máte dvě možnosti. Either the rock is millions of years old, Buď to je hornina stará nebo skála miliony let, and then the bell is millions of years old, pak také to, co je v ní ukryto, je miliony let, or the rock is young and the bell is young. a nebo naopak vlastně ta hornina je mladá, stejně jako ten předmět, který v ní nacházíme. In the caves, they'll tell you that these stalactites and stalagmites take millions of years to grow. V jeskyních nám obvykle říkají, že ty krápníky se vytvářejí miliony let. Well, this one grew in just a few years. A tenhle obrovský byl vytvořen vlastně v několika letech. So they made a monument out of it. Udělali z něj pomník. And this is an old mine that was abandoned in 1936. Tady to je vlastně pohled do dolu, který byl opuštěn v roce 1936. And look at that, it must be millions of years old. Podívejte se, co se v něm vytvořilo za útvary od té doby. Očekávali bychom, že je to miliony let. How long does it take for a gemstone to form? Jak dlouho vlastně trvá vytvoření tohoto nerostu? Well, here's a piece of malachite. Tady máme další minerál, malachit. It's beautiful, it's magnificent. Je to nádherný kousek. It comes from the malachite mines in the Congo, Zaire. Pochází ze Zairu, z Konga, z dolu. And this piece is very expensive. Je to velice drahý kousek. And then this gem dealer bought a piece and it broke. A došlo k tomu, že vlastně upadl ten kousek, byl porušen, zlámal se. And there was this funny thing over here. A byla tam roztomilá věc, se nalezla. Do you know what that is? Víte, co to je? There it is, you see it? Vidíte to? Oh. There it is. What is it? It's a piece of copper wire. Vidíme, že vlastně v tom malachitu je ukryt kousek měděného drátu. It's perfect malachite. It's got even the rings that it's millions of years old. Je to úžasný kousek, ten nerost vypadá, jako by byl starý miliony let. This piece costs $26,000 US. Je to drahý nález, $26,000. I asked the gem dealer, can I break it? A já jsem se ptal toho dílera, jestli ho můžu zlomit. He said, yes. A říká, ano, zkuste to. Everyone had a copper wire in it. A pak se ukázalo, že vlastně každý z nich měl v sobě měděný drát. Let me just go back there. Everyone had a copper wire in it. Do you know what they discovered? Oni totiž odhalili, The miners discovered if they put copper wires in the mines, když vlastně umístili ty horníci měděný drát v těch dolech, then the rocks form easy around them. kolem nich se pak snadněji vytvářel ten nerost. So how old are they? A byl to velmi rychlý proces. I wanted to know. Zajímalo mě, jak rychle se ten So minerál I vytvořil. told the gem dealer, phone them and order some more. Zavolal jsem mu a objednal jsem si nějaké další. And they said, we haven't got any more. On říkal, my žádné další nemáme. He said, when can you deliver? A ptal jsem se, kdy mi může tedy dodat další tyto They said, how big? On se mě ptal, jak má být velký. Hello? If you're digging in a mine, you get what you get, right? Why ask how big? Pokud bych pocházelo skutečně z dolu jako nerost, tak se neptáme, jak je velký, protože co najdeme, to najdeme. I said to him, 10 centimeters. A řekl jsem, chci 10 cm. They said, 6 months. A to říkal, bude to trvat 6 měsíců. Read this text.
Co se dá o Bohu poznat jen lidem zřetelné, nebo tímto Bůh odhalil jeho neviditelné znaky, jeho věčnou moc a božství lze už totiž od stvoření světa rozumem postřehnout v jeho díle. Nemají tedy výmluvy. There's more than one way to look at the world. Existuje rozhodně víc než jedna cesta, jak se můžeme dívat na náš svět. And how you see it will affect the way you think. A způsob, jak ho vidíme, také ovlivní naše myšlení. Now, I'm not here to convince you of anything. Já nejsem tady, abych vás nějakým způsobem usvědčil a někam dotlačil. I'm just here to put some alternative views on the table. Jsem tady proto, abych vám předložil alternativní vysvětlení k tomu, co jste třeba dosud slyšeli. So that you can make a choice. Abyste měli výběr. Because the school system in the world denies you a choice. Protože školský systém ve většině zemí vám odpírá možnost volby. The United Nations denies you a choice. I vlastně Organizace spojených národů vám odebírá možnost volby. And maybe you're not convinced tonight. Možná, že nejste po dnešku přesvědčeni. That's okay. To je v pořádku. Come tomorrow. Přijďte zítra. And then we will look at more evidence. A přijďte zítra a uvidíte vlastně další důkazy. And the plot will thicken. Budeme pozorovat, co se odehrávalo během potopy. And maybe by the time I leave, a možná, že v době, kdy budu Prahu opouštět, you might be more open to your great heritage that you have in this budete country více otevřeni tomu dědictví, které máme v této zemi, than you were tonight. než jste byli dosud. May God bless you as you think about these things. See you tomorrow. Od vás.